dans 5 ans. Další den Osaka. Schodeme Osaka Castle. Dobré ráno. Ráno Osako. Já jsem si jistý, no stejný tričko druhý den. Já to se to diváci poznají. Kde bydlíme? Zábranářů. Tady! V tom mrakodrapu. Co to je tady okno? Žiži, ty vole. Kolik je? 9.40. 9.35. Cože tolik? Už je půlka dne jako za náma skoro. Dneska budeme být venku asi. Já bych vám mohl zdokumentovat, že jste včera koupili banány. Přepočtu na český koruny asi za 300 korun. Ale naštěstí jsou to obrovský banány, jo. Ten banán má určitě aspoň takhle velký. Já bych řekl, že ten banán je tak velký jako mušulín. To je docela dobrý přirovnání. Dneska jdeme asi jenom v 7, už je s náma Terka. Černýho Petra dostala Lucka. Luce se udělalo špatně, takže snad to brzy vyleží. Jsou tak velký, že to normálně nesmíš, to nestačí do busy. Baráni, no. Nacházíme se na Osaka Castle. Pár zajímavostí k tomuhle hradu. Roku 1614. Našeho to počtu. Našeho to počtu. Ten klan tady žil, se začal moc rozmáhat. A tak šogun rozhodl, že je umravní a zaútočil na ně. 23 000 mužů obléhalo tenhle hrad. A ne, že by ho dobili, ale vyhráli. Klan vevnitř. Uznali porážku vevnitř. Diplomaticky se dohodli. Diplomaticky se dohodli a tady ty nedobili a na oplátku, protože on to furt patřilo pod ně, pod šogunství, tak dohodli, že zasypou hradní příkop. No, to je tohle. To je tohle. Ten je obehnán dokola. No. A začnou snižovat počet vojáků. A kolik? To nevím. A po nějaký, a to byl čověče, podle druhý prosinec 1614, začaly bitvy tady. A roku 1615, někdy v dubnu, se dozvěděli, že to neplněj, že zrušili příkaz zasypávání příkopu a naopak posilujou vojáky. A co udělal šogun? Počkej, ještě jednou, já jsem tady poslouchal. Šogun zautočil. Zautočila ně, přesně. A co udělal? Dobil to a vypálil to. A od té doby... On to nehořelo, ale... Hořelo to? Od dřeviny? Hořelo to. A pak to byl na 250 let. Klid. Klid byl. Šoguni vládli. No? Že? Ten to je Osaka Castle. Jdeme dovnitř. A čím to všem začalo, je, že postavili zvon, na kterém bylo napsáno nějak bledé slunce na východ. Ne, bledý měsíc na východu. A něco na západu. A ta strana, s který byli, tak to popudilo, jako, protože tam napsali něco vošklivýho nich. OK. Máte je? Připravili skupinku? Připravte si Osaka, už si ukazovali divákům Osaka Amazing Pass? Ne. Dvoudenní vstupenka na atrakce a MHDčko v Osace. Amazing Pass, tohle? Jo. Dobrý den, milí diváci, dostal jsem asi tak 12 vteřin prostoru. Tady máte stánek, hele, vy. Pod komentář, kde je ten sympatický mladík s tím oranžovými brýlemi? Kde je ten sympatický? Dostal jsi na tričku. Dostal jsi na tričku. On se nepředíká. Dobrý den. My máme Osaka Amazing, we have a Osaka Amazing Pass, please? A my máme několik je vstupu nebo neomezeně? Máme Amazing, takže by to mělo být neomezené. Máme neomezený vstup na několik jako základních atrakcí v Osace. Plus, to se prostě plus, plus různý slevy, přesně tak, po městě, což můžete najít. Amazing tady někdo zapadl. Tady v tomhle Amazing Passu. Předhradí.
několik různých atrakcí, takže teď se jdeme podívat, co nám ukazovala, na nějaký tady ty bojové hradby a tak dále a tak dále. Ty máš hradu teprve půjdem. Tady jsou všechny potřebné informace. Jo, tady si to přelouskejte, použijte si to Endomondo. Endomondo na běhání, ale nevadí. Víš? Nevíš, veď? Co hele? Nevíš, ty bys to tady nevěděl. Ohad bys to? Ale kdybych mi to řekl, to bych to uhád. A tady se nehádá, jako byla těma. Jo, boty. A to se musím zout asi, ale co? Asi jo. Aha, poleči. Máte tady 4 systémičky? To po každý musíme zout. Aby se mohli projít takhle úžasnou chalupu. Ovšem, tamhle. To se musíme obout. Dáme teda zbraň. Zoblenání osekým. Zjistil jsem, že mám malou pažbu. Je těžká? Na brokovnici. Překvapivě lehká. Jsi to originál? Originál to hrozně nebudeš, vám to půjčej, ale mělo by to být věrná kopie. OK. A myslíš, že tady to brokovnici je dostřelené na druhou stranu? Ne, nevím, asi jako blbě. Když se podíváš i na ten konec. Pak to bude být upilovaný. Upilovaný to není, ale bude to mít jako dost velký rozptyl, podle mě. Hlavně dobrý jako. Výhled jak z Central Parku. Zároveň hrad. Tady za mnou se tady zajímavá věc se děje. Soutěží v tom, kdo udrží, nebo soutěží, meditujou. A mají u toho zvedlý ruce. Celý den ale. Já vám garantuju. Celý den. Že nevydržíte 3 minuty s rukama takhle nahoře. Já vyberu, bude to chodíkám. Japonsko-české přátelství. Posvěceno. Angano! Na co se vás tady? Subíme anglicky, jestli se nám tady líbí, odkaď jsme, jak se jmenujeme. Záber z dronu. To se nesmí, Jakube. Pepni to. To je hezký výhled. To je tu fajné. Jdeme proti směru, kluci. Kluci si jdou zahrát na starodávný čínský, pardon, japonský bojovníky. Krát, že ty kostýmy jsou dělaný asi tak na 120 cm děti. Vypadáš jako nějaká vesničanka, ne jako bojovník. Máš sudinku. To se dá hýbat tady. My jsme jako největší ty, největší samorodovní. To teda. Já se nemůžu pohnout tu hlavu, to je fakt těžký. Ta troka. To břivní, ne? Takhle zase nemůžu podívat dolů, se převážím normálně, ale... Já aspoň je všichni, ne? Tak pojď. Vy normálně, tady hasič se mnou. Já jsem klasický bojovník, samurajský. Tady porazíme ty malé děti. Wow. Výborně, tady spoustu školáků. Malých dětí a mají různý úkoly. Nějaký třeba vyplňují dotazníky s cizincema, jak se jim tady líbí. Nějaký třeba kreslej, nejsou v každém rohu. Jsou děti a kreslej z nějakého, nějaké strany hrad. Ale nejsou. Jsme v Family Marketu, tady na každém rohu. Mají to výborné věci. Mám nejlepší věc, co tady mají, nejlepší sladkost. A nevěděl jsem, mají tady tohleto. To je plná placka, ten bílým. A nevěděl jsem, jestli tohle, nebo ještě tam měli jednu značku, ale byla značně dražší. Jsme na ruském kole, do roku 99, největší ruský kol na světě. Pak to překonalo podle mě London Eye. Tam jsme taky byli teda, hlavně. Tam jsme taky byli všichni, že jo? A to pro mě 2.6, to se bral nějaký jiný někde, nevíte. To je docela dobrý výhled, ne? Jo, tak vydrž, pojď mě fotit. Ty vole, my jsme taky fotku dát. Tak já tě vyfotím teď, až ale zapadnete kamera. Tak pojďte se hádat teď chvilku. A podle mě jsme nějak takhle nevíte. Japonská hitparáda, chvilku. To
soundtrack se dobrý, ale. Baru, baru, baru. Jdeme nahoru se podívat, Jakube? Já myslím, že jo. Asi jo. Observatoř. Jsme docela dobrý. Jsme docela vysoko, nebudu vám mít rovnou. Nesu schody, já vím. Eskalátory mezi dvěma budovama. To je Petelice. Všechno bylo jako dost dobrý, ale tady to je pro mě úplná pecka. Já jsem chtěl říct, že jsme se u Osaka Castle rozdělili s Hankou a s Petrem, jestli jste to vůbec postřehli. Zůstali jsme jenom v pěti. A teď máme tady v nějakých, kolik je? 16:15 sraz. Sraz jsme tady měli 14:45 a chtěl jsem se dostat k tomu, proč tohle video točím. Já jsem se splet, tam to ruský kolo nebylo největší do roku 99, ale tohleto. Tohle je to největší a teď jdem na něj. Už je vyhlídka? Vyhlídka na zápasnice. Tady cíla i pás tam byl. To hrozně most teď. Dálnice. Městský okruh takový, no. Průmyslovka, průmyslová. Klasická jízda spojka. Jízda spojka. Jdeme na nové. Co jste zažili vy? My jsme byli v Mizuno Storeu, to je 7-patrový barák narvaný jenom sportovým oblečením. Pak jsme byli ještě na hradě. A... Na hradě? Víš, co jsme udělali na hradě? My jsme si půjčili ty kostýmy, ale fotku ty kostýmy. To nechceš. To pak ukážu. Dík. On si vždycky někde něco odloží a nechá ty lidi držet. Tak to ještě dobrý, jsou bombony. Dá s lepšíma věcma daleko. Něco chytrýho? Jo, něco chytrýho. Chápu, že mi toho stihnem tolik. Že když někomu řekneme, že jdem do Japonska, on řekne, na jedlouho. A já řeknu, na týden. A oni, to je málo, jako. Tak ideálně 14, že tam jsou. Ale dvě ruský kola, vyhlídky, tam jsou dvě observatoře, tam jsou, je tam. Vyměnu ty věcami, no, to jsme asi chtěli za jeden den, ale my, jako. Tereska Tour, ty vole. My jsme byli v Londýně. Jsem měl velký problém na fotkách, že jsem všude měl zavřený oči. Já jsem to vyřešil brýlema. Teď jsem byl blbě smějou vždycky na každý fotce. Ale vidím, že mají hodně roušky nosy. To je řešení. Ty máš ve straně líbí. Co jsi tady našel těch fotkách tady? To máš si pravdě fotky, ale všem vidí nějakou prasárnu. A prostě mají tam na fukovací balonech tam měla, no, zrovna. Hodně rychle, jdem. Hodně rychle, hodně. Hodně rychle. Tak víš, že jsme dost vysoko. Ty krá. Mám s tou vekulí trošku kýlově pocit. Tady dobře prostor tady, co? Tam je páni. Tam jsou byli na tom kole. Nikomu moc nebaví čekat, tak nevím. Což to není úplně to malý. Tak to úplně, kdyby tam bylo světlo, vypadá na tom ty kamery.
Kam se teďko do Lázní? Do Lázní. Jedočkami jsou tady všichni, viď? Hm, ani vážně. Hezky to tady je. Tak Tomáš se právě dozvěděl, že Lázní jsou zdarma. Takže teda opravdu jde. To přesvědčilo i jeho. A neřík ty, nebo jsi? Podobně na nás čekl. Tam to spadlo. Jo, spadl telefon dolů někde. Snad vypadnul dole. Pohoda, mazáci. To je škoda, tohle bylo vyzvoci na mě. Tam bych, co je za nepřejistýho Tomáše? Po Japonsku už se pohybují jako zkušený mazáci. Ztratili jsme se zase. Nebec se stalo. Ale to už nám teď nevadí, když jsme se ztratili, když jsme tady jako mazáci. Byli jsme na vyhlídce a oni nám utekli. Byli jsme domluvený, že počkáme, až zasne na tmí. A když mám půl zasne. Zasnul. A jak zasnul, tak odešli všichni a my tam zůstali na pospas. Osudu. Ale jdeme kam? Jdeme do Lázně. Snažíme se najít Lázně. My jsme trošku ztracený z osace. Chtěli jsme si koupit časopisy. A zase jsme skončili už rádla jenom. Na jídlo nechodíme sice. Ale já to zase byl mě rozbolo. Ale do Family Martu chodíme furt. Tam chodí diváky. Ale tamhle jsou. Našli jsme je. To nevymyslíš. 30 milionů obyvatel a oni nás najdou. Neutekli nám. Škoda, že jim kamarádům herní kultura nic neříká. Výborný je vodnamka. A vy mi zase utekli. Tak máme po lázeňské proceduře. A myslím si, že jsou z toho všichni dost zničený. Co brácha, jsi to taky zničený? Jsme v poslednovém světě. Bylo to v výřivkách a procedurách. Bylo zajímavý. Jsi to zaujalo? Mě zaujala taková ta plošinka, jak měli taky. Tak 10-15 stupňů nakloněná rovinka, takhle tam teplá voda vařící. Ale fakt jenom v milimetru a hezky se tam leželo. Pak se mi líbily ty umývárny, byly jste stejný nebo ne? Ty zbelí tam na zemi a... Kluci mě tam šikanovali. Ne, šampon. Jsem se měl a mě furt... Vlastně ty mám doma šampon ode mnou. Stříkli mi na hlavu šampon a to se nejde umýt. Furt pění víc a víc. Ne, jsme byli hodný. Co zaujalo tebe? Mně se líbilo, jak to bylo to. Bylo venku celou dobu v podstatě, to bylo jako příjemné. Jsi jdeš altánku venku ve výzivce, ty vodě. Ale jsem z toho nevěděl. To je vždycky člověk posilný. A všechno to furt fachá, to je neuvěřitelné. Naše ty atrakce, co jsme byli? A to je dvoudenní, to platí ještě zítra. Pojď tam na jídlo? Tady? Na boso? OK, to mi líbí. Jediný jsem nic nedostal, ne? Že mají žrádlo strašlivý. Krta, jaký má žrádlo. Co máš ty? Já? Nic. Jakoby kam jdeš? Na automaty. Hodí do automatu. Tady je jídlo. Jako ty si jako dojet a jdeš na automaty. Jo. Tak přece jenom jsi někoho našel. Na to. Toto je, tak mi zbrvá. Nevím, ale bylo to pěkně posunutí, a potom se mi to podařilo ještě víc. A poslední pokus. Kráněně. Star Horse City, vole. Masaker. Vypadá jak Mustang z Enterprise. Situace je taková, že jsme chytli Mifinu, dostali jsme chvilku sadit před obchodem.
a všichni odešli domů. A my teďko poslední. A my teďko jsme asi poslední venku a nevíme moc, popravdě, kam máme jít. Dneska to bylo dobré, Terka to se hezky naplánovala. Já to dost měla pod palcem, si myslím. Nás jsme ji trošku zdržovali, protože vlastně ty atrakce užívá jinak než my. Myslím videa trošku omluvit možná, ale prostě my, když tam už jsme, a jakože jsme asi poprvé a naposled, na ty vyhlídce třeba, chtěl jsem prostě užít, nafotit si to, natočit videa. A ona prostě stačí se tam podívat, nebo lidem ostatním se stačí tam podívat, dělat jednu fotku, můžu jít pryč, no. A jsme si dělali takových věcí. Poslali jsme dneska pohledy, to přes takovou aplikaci, že to ten pohled vytvoří, že nahrajeme naše fotky z dovolený, zároveň napíšeme text a ono to samo vytvoří pohled, takže jsem to zvědavý, jak to bude vypadat. Ale je třeba říct to, že tady jako jsem se ještě nikoho, ničeho nebál, že to je fakt... Možná jídla nějaký. Oproti New Yorku, kde je to docela jako špinavý. Tady prostě jsme jeli půl hodiny metrem, jsme nikam na okraj a tam prostě normální lidi, slušně oblečený. Co je třeba zajímavé je to, že si podle mě hrozně váží peněz, Japonci. Jakmile platíš. Ale podle to nic, já jsem si všiml, že tolik nejde o peníze. To je všeobecně, když něco dávají, prostě... když si koupíš v krámě, to nemusí být, by dávali peníze. A jsou ale, takový, já jsem... Ale když ti projde pití, tak se ukloní a radí ho vždycky dávaj obouma rukama. Poděkuju ti, vrátěj ti přesně. Dneska jsme byli v restauraci, na večeři, když jsme byli. Platil jsem 10 000. No. A stálo to... Já jsem utekl do krámě. Bylo to, jak už na automaty, bylo to 8 700, já jsem platil 10 000 jsem dával a chtěl jsem mu nechat jako 9. Mi to vrátil všechno, protože jsem mu neuměl říct samozřejmě japonsky 9 000. Tak mi vrátil, tak jsem mu dával ty drobný a on, ne. Tak jsem jako, no ale ne, nevzal si to. A ono se to může jako drobnost, ale hrozný rozdíl je v tom, když vám někdo něco prodává, to vám kouká do očí. Snaží, i když mluvíte třeba úplně jiným jazykem, když mluví třeba často jenom japonsky a člověk vůbec nerozumí. To ti odkryvou všechno, co potřebuješ. Ti odkryvou, najděte do ruky obouma rukama a působí to hrozně jako, že si fakt tě vážej. Tím co často, když jsi u nás, a to můžou být taky Asiati, to jsou nějaký ty Vietnamci. Tak koukám telefonu. On telefonuje, hraje hru a mezi tím tě stihle jednou rukou markovat něco a bavit se ještě s lidmi s někým vzadu. Protože třeba v tom vůbec ty jako ani ti ne, jako oč, bez očního kontaktu úplně. Tady nejme žádný přistěhovatel, jsou prostě všechno Japonci. Pravda. Všude jsou Japonci a jsou prostě úctiví. Každý tady pracuje, tady třeba jdete metrem a v metru. Je prostě 5 lidí, co pomáhají a ukazují vám, kudy máte jít. Nebo parkoviště a tam stojí frajeři a stojí, až čekáš někdo vyjede, aby mohli ukázat, že může jet. Tak to je taky večerní talking nočním Osaku. Zítra bychom měli takovej na atrakce nenáročný den, něco pokoupit různě a odpoledne bychom se měli přesunout do Kyoto. Tak jo, tak se učíme. Čeče.